Komu tady chybí kamarád? Já kamarády nemám. Já taky ne, v pohodě. Nic. Čím? Rem! Vlevo minus jeden přímo přede mnou. Minus. Už jen dole, je dole. Jo? Tak Viktor to kraje, já se takhle mrknu. Mrtvej? Jdu hromady. Hromady čistý. Tak schválně, jak to teď uděláš? Hudy kudy. Hele, kudy tudy do Bobrova? Venkem nejdu, tam mě to nebaví. Ale oni se tady rozpálnou, 50 metrů Tondo. 50 metrů tady odsaď. Tak je to možný, když to tam krajou naši? Tak to asi nekrajou dobrý, už je to jasný. Červená! Já jsem vzal kill. Hustý jsou. Až teď? Já jsem vzal kill. Dobrý, dobrý, dobrý. Zábil. A kolik jich máš za dnešek? No jeden. Co? No, kulomety můžou. Ne, kulomet bylo, to není kulomet. Tak co to je? No jo, tak je to asi kulomet. Máš. Ne. Pěkná, dobrý. Ne, je tam, je tam. Furt tam je, furt tam je. Dobrý, minus. Kuku. Jo no. Ne, ne, nebyl, neboj. Oni
se nechce. Lenoši, do hry kurňa, já tam sám jsem pořád. Dobrý, vole, tak ty se borec tam dostane, vole, a nic, vole. No, já asi jsem ho netrefil. No, no dostal jsi, no. Dobrý, dobrý. Nechoď tam, nechoď tam. Mám? Mám. Jo, pak po mě tady střílí na prázdno. Přebij si rychle. Bo on po mě střílil na prázdno. Ježiš, já ty lesy tak miluju. Že bych to stříkl na bílo? Sorry. Já právě vím o jediném člověku, co má tohle zbraň, víš, tak jsem myslel, že je žlutý, jo. Ty vole. No, ty jo, tohle je ono, vole. Já myslel, že to si ty, ne, tak hnedka prostě okamžitá střela. Jo. Pacha, ty jo.